Ahoj, já jsem Kryos a dneska natočím takový super let's play. Je to hra, o kterým moc lidí neví. Já na to taky přišel nedávno. Takže dneska. Takže na to jo. Vypnete si internet, mobilní data, můžete na počítači, můžete na telefonu. Objeví se tady ten dinosaurus. Klikněte na něj, on si povyskočí. Můžete hrát, podívejte se na tu krásu. Hej, ťukáte, on přeskakuje kaktusy. Jsem upozorněný, že ty kaktusy nemůže sežrat. Když na ně skočí, tak ho to asi fakt bolí, páč se stane tohle. Takže jenom ne. Dáme znova. A běžíme, jo? Hops, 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 neruš, hops, hops. Ej vole. Jdeme znova, jo? 38. Jež natáčím svůj první let's play, tak teď nekecejte. Ježiš, teď jsem mi to označoval, mám to celý v modrým, ty vole. Pánečku. Ty vole, teď už na tuty, ty vole. Tak jsme u stovky. U stovky to udělá takovýhle debilní zvuk. Tak. Tak to neplatí, ty. Čemuž to jde? Tak. Hej, parádička. 200. Malý kaktusy, velký kaktusy. Jo, a takhle, když se nudíte, když jste bez internetu, můžete si krásně zahrát. Tak já se s váma loučím, ahoj, a uvidíme se u dalšího let's play. Nazdar.